Čau. A ty mě točíš? Ne. Bátenko, používej i tu druhou stěnu. No. I tu stěnu používej, ano. No. Stoupni. Paráda. Super. No. Beatenko, ještě na levou ručičku máš chyt výš o trošičku. Tam, paráda. Ne, tam asi nic nebude. Tam, no. Tam, paráda, super. Nohy, nahoru. Ahoj. Ahoj. Co taky dělat s tím telefonem? Nic. Podíváme se dolů na mamku. Mami! Tak, pojď. Tam vystoupí nožkama, no. Ruky. Beatenko, tam máš chyt, tam. Tady, před tebou přímo. Přímo před očičkama, ne. Tam, ale no, a doleva trošku. Takhle, no, tak se ho chytni. Tak, A je to. Super. Pojď, zvedni se opatrně na hlavu tady, jak se zvedáš. A lezem dál, jo, ještě až nahoru úplně. Tady se chytni pěkně někde. Tady pro bokem. Ti nezavazím. Tady, Beruško, jest. No, tam se chytni jednou ručičkou, tam. Tady se chytni druhou ručičkou. To je na levou ruku, to je na levou. Tak. Teď se zvedni a zvedni tam tu nožičku. Pojď, zvedej tu nožku. Tam se chytni, Beatko. Tam. A pojď a zvedej nožku. Šup. To jo. Paráda. No a pojď, zvedej to. Tak, drž se tady, no. Neboj. Tady se natáhni, jestli můžeš. Tak, paráda. A teďka opatrně nahoru ještě.